A tohoto je náš tělocvik, ano. Nákupu Alberta. Tady nějaký turisti. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. To uděláme ve škole. Ano, to patří taky k těláku. Maratony. Rybina za kokotem. O, to je řiď. Co je? Seběh si kupuje piknik na posrání. A tady Junior. Drubeží. euro, hele. Telec s masem. To si vždycky přál.